Ty za mě moc děkuji za pozvání na přednášku. Jsem se snažil představit tu medicínu trošku netradičně, jako propojení trošku ekonomiky a těch nových technologií a vývoje a principu vývoje. Já myslím, že i kolegyně a studentky, které přišly na přednášku, tak doufám, že si z toho něco odnesli. Ta diskuse o tom přednášce byla zásadní a hezká, protože vlastně ty dotazy byly předávány jako na životnost těch estrátových lidle stimulátorů a jsem si to užil, přestože jsem neužil.